jel jsem přes ČSSR, SNB, MDKV si stoplo na TK. MDKV, SPZ, ABT 2550, musí teďka na GO, do ČSAO. OHC či OHV, či co má to DKV, potřebuje z NDR nová šoupátka. Jsem RND, RCS, CES, ČVUT v Praze 2, ČSAO v Praze 3, já mám tlačenku. Tohle IABH je, dělá kromě DKV, BMW a MSU, KDF i MG. Za dvě LP, KTO, DKV mám na GO, když dostanu na ČVUT si na Kelblové. Kelblová z OPBH, mistrovi ČSAO, dá do bytu PVC a teplou H2O. Vystavené na LVT PVC však přiveze skladníkovi DKP, šofér V3S. Všechno dopadne OK, za lístky na FOK, šofér ČSAB má po Šumana zájem. Mistr od ČSAO, známou má na PKO, její bratr v OUNZ dělá sestřičku. OUNZ na WC, mistr chytil TBC, musí na RT, G, E, K, G a E, E, G. Spojení ČSAO, ČVUT, OPBH, ČSAD, FOK, přerušilo se. RND, RCSC, ČVUT, DADK, BSPZ, ABT, 25, 50 do štotu. Z ČSSR do NLR, z ČVUT, RND, musí chudák z ČSAD nebo z ČSD.